Brand Hunters. Jediný podcast na značky, který vás dostane. Vítáme vás, my jsme Brand Hunters, já jsem Jakub Kantor. A já jsem Pavel Tahlí. Naším dnešním hostem bude Lumír Kajnár. Lumír je idea designer, brand architekt. Říká o sobě, že používá typografii, ilustraci a mozek, aby zhmotnil nápady. A mezi jeho práce patří například vizuální identita kooperativy, refresh identity české pojišťovny, abych to nespletl, a logo českého rugby. No a taky vizuálně glosuje aktuální dění, například v deníku N, anebo v hospodářských novinách. A nebo na svém Instagramu. Tak, ahoj Lumíre. Ahoj, ahoj kluci. <laughs> Jestli vám můžu říkat kluci. Jo, určitě. Chceš něco doplnit ke svému medailonku? No, ono to pěkně se zanáší prachem. Uh, u té kooperativy to už je dobrých 12-13 let, ale pořád mi těší, že to žije minimálně po typografické stránce, a že to všichni další následovníci následnovníci rozvíjí, což je asi úplně ta největší odměna. Ani ne tak pro mě, jako spíš pro tu značku, že se prostě nemění každé dva roky, což pro pojišťovnu je většinou dobrá vizitka tam ty dekády prostě být fixovaný na jeden vizuální styl zelená dobrá hláška, co víc chcete od kooperativy. Tak, přesně tak. My jsme se ti ale nepozvali kvůli tomu, aby jsme tě zpropagovali takhle, <laughs> ale pozvali jsme se, pozvali jsme tě kvůli rebrandu, refreshy a dalším slovíčkám, kterých s, s tím souvisí. A protože s tím máš obrovskou zkušenost, minimálně po té vizuální stránce, a my si o tom chceme dneska s tobou popovídat. Perfektní rebrand, refresh, a redesign. redesign. repositioning, spousta slovíček, tak pojďme je možná na začátek jako vyjasnit pojmy, uvést na nějakou jako společnou úroveň, aby i naši posluchači nebo ti, co nás sledují na YouTube, věděli, o čem se teda vlastně bavíme. Kde začít? Začneme u, u čeho? lehčího. Já bych začal úplně obecně. Ono to nevypadá, že bych s tím vyšel já, ale je to právě nastřádaná nějaká zkušenost kdy jsem zjistil, že se žongluje s těmi slovíčky v naší branži neuvěřitelně a, a sami, jak už jsme se o tom bavili, tak e, to byl předmět e, nebo téma jedné mé přednášky, kterou jsem si připravil a tam jsem to přesně otevřel. E, vybral jsem si čtyři ty pojmy, e, to je rebranding, redesign, potom něco, čemu říkáme refresh, tam je vůbec nejvíce těch synonym a e, debranding ještě jsem měl, takže um, spíš jenom jsem udělal takový, já jsem designer, jenom mám dneska řeknu, co vlastně uh, každé to slovo obsahuje, abychom se už pro Bůh v tom pořád neplácali, protože s rebrandingem tady slyšíme každý den něco zleva zprava, ale v podstatě, kdybych to řekl, tak nejviditelnější změna uh, je právě rebranding. Většinou to začíná u samotného názvu. Když se G Money Bank přemenuje na monetu, tak si dovedete představit, co asi všem zatím stojí a to se jedná u banky, ale i u malých firm je tady tohle podstatné. A může to být někde rebranding, třeba změna cílové skupiny, jo? to znamená, může klidně zůstat něco z těch e, grafických prvků, ale ta změna té značky je obrovská. A tam málo kdy kdo z marketéru, ale i z grafiku jako dosáhne, to bývá velmi, velmi ojedině, ale dost je to velká investice. A nejenom finanční, ale také intelektuální a vůbec nasazení těch lidí a, a času a podobně. Takže to bych řekl, že úplně ta nejvyšší meta, ale ne, ke které musíme všichni dospět. Ono to není vždycky nutné, takže já si osobně myslím, že rebranding nikdy by neměl vycházet jenom z toho, že se někdo dobře ráno vyspí. Ta druhá častější kategorie, bych to zača na začátku takhle teoretizoval, je ten redesign, což už je poměrně častější, kdy skutečně dochází k nějakému a obměně, a někdy i změně spíše teda grafické stránky té značky, ta značka jako taková zůstává, ale třeba podlivem, nevím, trendů, nebo se chce trošku odlešit, nebo vymanit z některých starých statistických chyb a podobně, tak prostě redesignuje. To může být označně míry případ právě českého rugby, e, vlastně kde z původního loga Někdy hmm, se spíše jenom upravoval ten český lév, ale vosekalo se to a tak dále. Takže tam už se to dost někdy láme se slovíčkem facelifting, refresh, mm -hmm. uh, refinement, uh, je toho neuzitelné množství. A to je ta třetí kategorie, kdy fakt jenom dochází k úpravám, které jsou sice viditelné, ale jsou spíše podmíněné trendy nebo přesně um, komunikaci na online, kde potřebujete mít. Uh, trošku tenší linky, pixel perfect a tak dále. Mm -hmm. Typické logo Volkswagenu jo, před dvěma lety, když proběhlo, tak oni sami to argumentovali tím, že aby byli lépe čitelní, že to je jako příprava pro ten online svět. To je dneska úplně nejčastější, nejenom argument, ale třeba důvod, jo, že ta mm -hmm. loga, jak vznikala a udržují se, tak se musí přizpůsobovat a ten online, jak už dneska v té komunikaci začíná převažovat spíš to množství tak se ty firmy dohodnou nakonec, že změní i ten zbytek své prezentace. Hmm, to zajímavý. A já bych určitě neopomněl to, co jsi říkal naposledy, posledy branding e, Já bych se k němu dostal <laughs> chvíli. Dobře, <laughs> OK, necháme ho Ne, tak poznout. dobře, už je to otevřený, ty Lumíre, necháme tě trošku napít. My, uh, my jsme o debrandingu tady mluvili v jedné z našich uh, epizod, uh, když jsme tady čtyři seděli kluci z Behavia, jenom jsme se ho trošku jako dot, dotkli uh, v rámci trendů a vlastně symbolů značek. Pojď, ja, tvými slovy, debranding, debranding za tebe, co, co, co si po tím mají posluchači představit? To slovo D znamená jako odstraňování. Jo. V podstatě se dá říct, že to, bych to řekl úplně laicky, odstraňování zbytečných prvků, e, o kterých si myslíme, že tam musí být, ale oni tam nemusí být. Pokud máte větší škálu těch symbolů, značky, barva, písmo, styl komunikace, tak tam nemusíte všude dávat logo. Ono to přišlo, Uh, nevím, první, kdo to zaznamenal nebo se s tím pešnil, bylo Nike v 90. letech, uh, kdy už nemělo to nápis Nike pod svým logem, ale to oblečení prostě bylo s fajfkou. A dneska už nám to přijde přirozené, uh, že ta loga nemusí mít uh -huh. vždy v sobě tu textovou část, což dřív se moc nedělalo, řekněme, kromě uh, předních masek automobilů. Tam to známe už dlouhou Aro. dobu, jo. takže tam je to jinak ten podpis té značky je na zadní straně prostě. A takhle, takže to je jeden typ, kdy odstraňujete prostě název, když je tak známý už ten symbol. Další je, když komunikujete v některých kanálech, kde už je zbytečné jako dávat logo, typické jako sociální sítě a tak dále, kde to máte podepsáno jiným způsobem, tak to logo už tam není nutné, zase se ubírá Potom ve chvíli, když máte výrazný maskot nebo tvář té značky nebo barva, tak tam nemusíte už mít uh, to logo jako takové. A potom se dá říct, do debrandingu patří i celá, určitě znáte kampaň Coca-Cola Share Coke, kdy uh, logo bylo nahrazeno jmény, které se generovalo, ať už od marketerů, nebo přímo od lidí, nebo hmm. potom z toho vznikaly takové věci jako Jesus a podobně, ale Snickers dělá to samé, jo, to znamená, že to logo se jako proměňuje, hraje se s tím, prostě mízí nebo se nahrazuje, takže v tom ten debranding ja. je dost široký a je to hravé. Jak, jak vnímáš debranding vlastně v rámci těch módních značek, kdy všechny šahají vlastně po jednoduché typografii a odešli hmm. od svých symbolů. A všichni mají vlastně, začínají mít ty uh, serifové, nebo uh, ty jednoduché fonty. Uh, to je to právě, o čem jsme se tady bavili, nebo jsme tady našli s klukama z Behavia, protože ta vlna uh, jako je až unifikující vlastně ve své podstatě, takže teď co ty na to jako pohledu designerem? No, no mrzí mě, že se ještě nikdo k tomu jako řekněme nevyjádřil, buď z těch autorů nebo z těch firm, takže existuje spousta dohad na odborných sériích. Byl bych rád, kdyby někdo z vašich diváků mm -hmm. to někde vypátral, že se někdo k tomu vyjádřil, aby opravdu vysvětlil ten důvod, protože stejně jako vy jsem si všeml, že to je trošku hodně silná vlna. Není to jenom vlna jedné, dvou značek, ale najednou Kelvin Klein, mimochodem Kelvin Klein se zase vrátil. Jo? Nevím, jestli to zaznamenali. Mm -hmm. Oni už jsou zase zpátky trošku u toho svého uh, serifu podobného uh, Futuře. Mm -hmm. Takže kdo ví, jestli to byla jenom vlna, ale mm -hmm. souhlasím s váma, těch značek během dvou let bylo asi sedm, deset. Právě straš strašen. strašně moc, no, jakože. A existuje jedna teorie, právě nevím, jestli je přímo z jejich zdrojů, nebo si to někdo domyslel, ale dává mi smysl, že oni taky říkali, že pro online je to lepší než ty prokreslené, výrazné, i v San Lorán a tak mm -hmm. dále, jo, což je velmi typografické nebo, nebo jako kaligrafické někdy ty značky, a, takže to opouštějí, aby lépe komunikovali online. Na druhou stranu si myslím, že si to můžou dovolit, protože už samotným symbolem je jejich název, Balenciář a, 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 a tak dále, takže a, pracují s tím, že mají takovou sérii symbolů nebo sadu symbolů, nebo s nimi můžou pracovat, že to logo mohli upozadit a vlastně se ho částečněj zbavit, že už jenom ten samotný nápis mm -hmm. vám, vám postačí. Což uh, uvidíme s časem. Já vždycky říkám tady u těchto věcí, že dobrý, umíme to teď popsat, nevíme pravé důvody, uh -huh. ale to bude čas ukáže, co je silnější. Jo? Jestli opravdu oni nám dokážou, že logo není nutné. Mají na to peníze, mají na to čas a my tady všichni budeme čekat. Potom přijdeme o práci, protože najednou se zjistí, že logo nejsou nutná ale určitě si myslím, že to samotné sílo značky. Možná je to jenom bouře ve sklenici vody, mm. kterou si tady řešíme my, marketéři, a, a lidi chodí <laughs> a je, po pařížské a kupují. A jak jak to vnímeš třeba, když začínající značka by šáhla po takové verzi loga typograficky čistě, nějaký sans serif nebo serif? Cokoliv, co dneska začíná, bavíme se o roku 2021, ano. tak všechno je možné. Je to tak součást jsi s tím marketing... v pohodě za sebe. No Je to jedna desetina, dvacetina, setina marketingu, záleží na tom, s čím, co je to za firmu, s čím vstupuje, jak vstupuje mm -hmm. na trh. A to jsou všechno tak volné věci, které dohromady můžou dát geniální koncept, ale taky můžou skončit průšvihem a většinou při tom průšvihu se plní sáhne na to, no jo, vy nemáte logo, něco jste... jo, takže mm -hmm. já jsem v tomhle naprosto otevřený, Ono zase s tím dividendem jsou to opravdu vlny, jako, nechci říct sinusoidy, ale ono se to vrací trošku jako, podle modních trendů. Tak je to vlastně hodně, hodně odvislý od toho, co vnímáme jako luxus v té dané periodě časové, mm -hmm. takže jednou to jsou jako, výpravnější pojetí těch značek nebo vizuální mm -hmm. pojetí, jako teď jako, nastává ten, to období, kdy máme tu strohost, nebo hmm, jako ten jako postskandinávský design, nevím, jak to mám říct jako jinak, nejsem v tomhle úplně odborník. Za mě je to trošku chyba, ono ten, jako není to vysada jenom módních značek, teď tady tenhle branding, ale je to vlastně i technologických značek, jako, ale tam naštěstí zůstává aspoň ta barva, jako další symbol z těch značek. A já si nemyslím, že jako přijít s jednoduchým logem by bylo něco špatného. A je to určitě, je, je to poplatný, ta, ta identita té době, Takhle bych to asi ukončil. ale pak tam nastává ten prostor pro právě jako refresh nebo, nebo rebranding té společnosti. A, a vlastně práce pro designáře. Takže si nemyslím, že designéři přijdou rozhodně přijdou, že by přišli o, o práci, nebo všichni se museli koukat po jiné zdroje obživy, spíš, spíš naopak. protože s tou jednoduchostí právě začíná podle mě ta pravá výzva pro tu značku, aby našla jako tu svou identitu jinde, než, než jenom v tom, v tom svém logu. Takže za mě možná taková jako trošku. Filozofická úvaha, ale uh, uh, rád bych ten debranding takhle ukončil. Doufám, že už je, už je konec, protože už dál. Už pak jsou vlastně jenom ty koncepty, se kterými pracuje kyberpunk uh, a podobně. Tady budeme mít tři <laughs> značky na světě, velké korporace, které ani nebudou potřebovat. Jako vlastně. myslíš metu třeba. Dobře, rozumím. dobře. To bych <laughs> úplně, úplně ponechal. Dobrá. Kdy nastává čas podle tebe? když si firma jako má říct, půjdeme do nějakého z těch slovíček re, teda většinou si jako okamžitě... Rebrandujou. Vždycky to má být rebrand pro tu firmu, to jsme si teď vyjasnili. Kdy nastává podlebe, nebo co, co máš odzkoušení, s čím za tebou třeba přichází firmy, v jakým momentě? Pro mě je to výraz, výraz dospělosti. Hmm. Nejenom těch lidí, ale taky, taky značky. Těch situací může být mnoho. A tam se asi vyplatí vždycky si pozvat na někoho, někoho aspoň na debatu, co má smysl. Někdy opravdu ty věci můžou být dané okolnostma právníma. Fůze, akvizice, a může být i špatný a třeba špatné PR firmy. A na to vždycky uvádím krásný příklad pojišťovny AIG, která byla jedna ze strujců Průšvihu v roce 2008-2009 která se přeměnovala Hartis, aby po třech letech se vrátila zpátky, když splatila svůj dluh americké vládě na AIG. Jo. Takže uh, rebranding uh, jak vyšitý. Takže těch důvodů je mnoho, většinou jsou opravdu dané uh, nějakými, jak, podle mě by měly být dané tvrdými daty. To znamená buď okolnostmi, které jsou neměné nebo nevyvratitelné, anebo vycházejí skutečně nějakých zásadních marketingových nebo prodejních a dále strukturálních věcí, to znamená, za mě je to velké, velké, obrovské, nemělo by se to takhle s tím slovíčkem tudíž žongulovat. A ne, ne, že by uvedení správné slovy, slov nějak zachraňovalo situaci, ale dost to pomáhá, nevím, mi třeba v, v jako v debatě, jo, i v interní debatě, jo, když se totiž a, nevím, marketingové oddělení nebo celá firma um, začne používat slova, která jsou nepřiměřená, přehánějící a tak dále, tak z toho vzniká strašně velké očekávání, nebo naopak, jako můžou to být i velké rozpočty, nebo pak nízké, že hmm. tam začne jako používání špatný, špatných slov, nevhodných slov nebo terminologií, vlastně může přinést v důsledku ten obrovský myšmaš, který asi všichni známe ke kterému může dojít. Jo. A, a, to ještě je uvnitř té firmy. Potom to je navenek, že se to přehánění hmm. není jako někdy dobré. Jo. Tak se, a, a, to ještě se neudělá ani čárka. Ještě se ani nikdo neoslovil, ale už se prostě žongluje ze slovíčky zleva doprava. A proto mluvím o té dospělosti, která je většinou daná tou jako zkušeností. Ani nikoho nenutím, aby používal správné pojmy, nemusí nikdo na mě vytahovat, ale aby uměl popsat to, co potřebuje, to, co chce, v jaké je situaci. A většinou to je fakt v jednom odstavci. Já měl teď obrovskou dobrou zkušenost, jsem ve výběrovém řízení pro jednu firmu a já většinou nechodím do výběrových řízení z toho důvodu, že mě zásobují stávající klienti dostatečně. Ale mně se na tom líbilo to, jak i když tam bylo spousta chyb, které jsme si, nebo spíš nejasností, vyjasnili v telefonu, tak ten základ byl ve dvou odstavcích. Jo. Taková je situace, tak jsme se dostali, um, tak s tím chceme něco dělat. Já ja, super, to mi přeje fajn. A jsou to strojaři um, z Vysočiny, prostě úplně není to žádný hype, ale přišlo mi, že někdo někde seděl, někde se zeptal a tak pro mě je to i tvůr, jako tvůrce je to pro mě nějaký výraz důvěry k tomu, tomu projektu, k tomu zadavateli. Podobně jako když třeba Czech design připravuje nějaké výběrové řízení, tak zase je to nějaký symbol, že se někdo o to postará, o to výběrové řízení. Že tam já nebudu nahrazovat další tři pozice které nebo tři kompetence, které někdo jiný neudělal. A to se většinou týká těch měst, které jako se zabývají těmi veřejnými soutěžemi. Takže je to dneska i důležité proto, abyste oslovili do toho výrobové řízení nebo napřímo jako správné um, grafiky, marketery, mm -hmm. poradce a tak dále. Mm -hmm. jo, proto je to důležité, I u těch lidí je dneska v tom strašně moc, jo, když se něco začne točit mm -hmm. kolem marketingu a značky. Lumíre, co říkáš na, na tu aktuální zase možná vlnu nebo situaci té jako politické korektnosti, ale že se značky vlastně musí měnit na základě to je jako correct nature, jo, jako Julius Meinl nemůže používat hmm. ve svém, už jako fakt ikonickém znaku Černocha, nebo jako tu postavu toho, toho Maročana, pardon, to jako špatně, na to dostanu určitě to... nějaký hate, a tak dále, jo, Uncle hmm. Ben's s názvem, a tady jako tady, tyhle vlastně, tady tahle vlna, která vznikla po uh, Black Lives Matter, což jako a v podstatě máme se znač. Jako Ale v světě jako velice jako svý, jako, má to svůj důvod, a jsme určitě jako pro, nicméně jako, co na to teď jako říká designer, který třeba pak musí jít do výběrového řízení na takhle ikonickou značku, která by vlastně neměla jiný důvod rebrandovat než tady tenhle. No vidíte, to jsou ty okolnosti, které hmm. jsou s tím spojené, se kterými nikdo nic neudělá, i kdyby se v marketingovém oddělení rozkrájeli. Hmm. Um, no, zároveň v popisu té situace jde vidět, že ani grafický design není ve vzduchu a mm, čas od času na něj dolehnou tady tyto věci, které principiálně s tím nesouvisí. Jeho marketéři nebo specialisté na značky se můžou utvrzovat, jak dlouho, že něco e, se musí dodržovat, že jeho kontinuita a tak dále. No ale když to trvá dlouho a potom je to pořád vidět a ve vizuální době, v mediální době, ve které my žijeme, ty značky um, jsou hodně viditelné, hodně adorované, na druhou stranu jako parodované, přehlížené, jsou symbolem mnoha, mnoho lidí, jako symbol jako jejich frustrace a tak dále. A globalizace a podobně, takže tam jsou daleko silnější sociologické, demografické, politické trendy. No a tak v jednu chvíli to odnesly tyhle ty značky, no. Týká se to i baseballových klubů, co si vzpomínám v Americe, že jo, sportovních klubů. Najednou je tam taky cítit ta síla, teď díky bohu nebo bohužel sociálních sítí, kdy vlastně ten tlak je dneska už skutečně v té komunikaci je to už za cyklané, jo, že hmm. tam už není žádný jednosměrný proud. To znamená, vy můžete být korektní, můžete být já nevím co, ale když se budete používat indiánský symbol uh, 100 let a najednou dojde do této situace, tak vás to smete. A nic s tím neuděláte. A jaký to je vlastně je jako to tak? Redizajnovat nebo hrát si s ikonou nebo s logotypem nebo s čímkoliv, co vlastně ani nechceš měnit? nebo jako, víš, jako že třeba většina, ne většina lidí, ale je to jako natolik srostlý právě třeba jako e, s, tím, s tím klubem nebo s něčím podobným? No e, zrovna u klubů, e, může to být třeba i u médií nebo u jiných značek, které opravdu stojí na příznivé, na velmi silných jako, jak to říct, Fanoušcí. příznivcích fanoušcích, tak tam je to fakt jako silné, jo. když hmm. máte fotbalový klub a si vemte jako jak jsou sousopní ti fanoušci vám mluvit do sestavy, do vedení do věcí jako, kolik reklamy je na, na, na ledové ploše, jo. A tam je to velmi silné, to propojení, takže tam se to dá jako značné míry chápat, jo. že um, vzpomínám si na jeden případ, ten už je skoro přes 10 let starý, kdy uh, jedna kanadská univerzita um, Sobolo konosti Waterloo se jmenuje, tak oni udělali všechny správné kroky. Udělali redesign, chtěli být fresh, moderní do 21. století, najali se na to studio, udělali nové logo, všechno jak má být. A najednou ti studenti se regulně zbouřili a říkali: "Já prostě nechci studovat u, na univerzitě, která vypadá jako čipsy nebo jako konfliky. <laughs> jo. Mm -hmm. Prostě oni tam chtěli mít ten erp, jsou některé věci, které jsou s tím jako spojené velmi úzce a silně, a ti lidé, kteří když se to týká extrémně moc, většinou buď fanoušci, ale jsou to i třeba i studenti, tak uh, si to vynutí. Jako Já mám to štěstí, že když jsem dělal logo pro to Tomáše Bati, tak tam byly úplně stejné požadavky. Mm -hmm. Oni taky si chtěli tím grafickým designem koupit, tu historii, kterou ta univerzita neměla, co mm -hmm. vznikla v roce 2000. Ale měl jsem to štěstí, že se mi podařilo přesvědčit, že naopak my musíme být z principu odlišní, protože je zlíně odlišný a vy jste nový a tak dále, tak se tam podařilo vlastně přinést symbol knihy, řekněme, ale jako velmi jednoduché logo do instituce, která skutečně z principu chtěla mít jako tu historii, chtěla vypadat, jako no je další věc, vypadat jako něco. Mm. Jo. Je to tak, no. I vlastně Harvard taky rebrandoval. No a tam je tady omyl. Zase si myslím, že to jenom faceliftovali, že to jenom pročistili. Ale já si myslím, že to je vlna, že ono je taky s tím popisem, když vám někdo přijde, že kolonialismus může být vlastně i v tom a a lidi tady se dávají sochy a tak dále, tak ta logika se nabízí. Jo. Jo, jo. Protože to je viditelná věc. Hmm. Jo. A dneska si většinou útočí na věci, které jsou viditelné. Jste slavný, tak si vemte ob ochutnejte obě dvě strany. Jo. Je to. Jste na mužské no. jako Jedno hmm. z mých oblíbených řečení říká, že na vrcholu vždycky nejvíc fouká, <laughs> ale ty větry jsou občas hodně poplatné právě tě, té, té době. No. Takže to za mě. Já jsem na té jedné přednášce byl. A moc se mi tam líbil jeden důvod pro, a, pro redesign nebo refresh, pro jakýkoliv z těch slovíček, které máme nového, konečně šikovného grafika. Jaký to je spolupracovat s grafikem z té firmy nebo jako z, té, z té značky, který je v tom třeba jako hodně hluboko, má nějakou historii a ty teď přijdeš a řekneš, takhle to má vypadat teď, od teď, nebo bude vypadat. Jaký to je? Jak to probíhá ten proces? Hmm. Já sám jsem zažil oba dva, nechci říct extrémy, ale přístupy. První byl, že z celé firmy po celém redesignu podle mě nejvíce vydělal ten grafik. Protože já, když jsem si s ním sedl a on mi vyprávěl, jakým způsobem s ním komunikují, jak funguje workflow a, a on, on chudák jako lítal zleva doprava a vůbec nevěděl. A zachraňoval, co se dá. Takže jestli se změnila, a věřím tomu, že jo, protože jsme na to upozornili, i struktura toho zadávání, jak to funguje v té firmě, jo? protože novým vizuálním stylem přinášíte nějakou strukturu do té firmy. To není jenom ta vizuální stránka, mm -hmm. ale je to nějaký přístup, nějak se to fixne, pokud se na začátku dělá nějaký audit, zjišťuje se, co vůbec děláte, na co se zaměřit. Většinou používám paretovou pravidlo, eh, sledujte 80 a když vám 20 někde uteče, tak můžete skřípat zuby, ale neděste se z toho. Jo? Před dneska je možné se potom dohádat na jednom procentu marginály, že někde na veletrhu někdo něco a teď je mm -hmm. z toho celý rok průšvih. A, a já si do dneška myslím, poznám to podle toho, jak mi gratuloval třeba po půl roce jako k Vánocům, tak uh, si myslím, že tomuhle grafikovi se hodně ulevilo, že měl v tom pořádají, najednou měl písma, která používá co dělat, to znamená, že mu zrychla práce, věřím tomu, že efektivně, ale co je podstatné, to říkám někdy i marketingovou oddělení, vy potřebujete získat zpátky anebo na dostat autoritu v rámci celé té firmy. Hmm. Jo, protože o právní oddělení nikdo nepochybuje jeho autoritu, finanční taky ne, ale prostě většinou ten marketing jako moc těch nástrojů, on je takový ten, že se to na ně jako ze salesu jako nahodí a oni to něco udělejte a tak dále. A tady tohle může být proto i ten práce s tou značkou je skvělá, když funguje už v samotném zárodku firmy. Že to je interní zážitost. Protože jak je to uvnitř nastavené, tak se to ve finále stejně odrazí jako ven, což je jako dobře. A tam může grafik nebo brandingové studio v přinést tu strukturu a pomoct to vlastně i odmanežovat. Ta zpráva toho managementu je pořád taková popelka, Mm, nějak se to dělá intuitivně, většinou z toho, co máme k dispozici. Přesně jako nový grafik může najednou přinést jako přivést cílu a takovou jako chuť to znovu udělat, to dělají ty obrázky a, a tady ta změna. Vždycky se to... je nejlepší, když ten nový grafik je zvenku, <laughs> ne z firmy. <laughs> no tady se nám to dost změní a to chci třeba uvést jako mm -hmm. druhý příklad, kdy zase může ten externí grafik fakt vyvolat vlnu jak já tomu říkám, takové jako otažitosti, teď defanzívy, jako mm -hmm. že, že teď vlastně uvnitř všichni jako dají ruce nahoru a tak, tak to dělá zvenku. A, jo. A, a tady tam klasický ten, nechci říct, že by někdo mi kladl jako a ty a překážky, ale ale jde cítit jako nějaká rezistence, nějaký jako odpor. Ani ne, že by to chtěli dělat mm -hmm. oni, ale že se jim najednou zasahuje do workflow, Jasně. jak to bylo nastavené, proč to měnit, k čemu to je, co máme to dělat. No a něco mezi tím je takový ten svět, že vy třeba přinesete, nevím, dynamickou identitu nebo nějaký jako systém fakt jako skvělý. Já jsem se před deseti lety úplně zamiloval do dynamických identit, a pořád jsem mě jako někde nabízel, sledoval jsem ostatní mm -hmm. studia, jak to prodávají, jak se to řídit, třeba jako Národní galerie, jak se to vždycky odprezentuje. Ono totiž v té prezentační formě, to vypadá úplně skvěle, protože tam prezentujete to, že to nebude rigidní, že to nebude jenom logo vpravo dole, a bude to celý živoucí systém. Mm -hmm. No, dum co Čet nechtěl, ono to v čase je extrémně těžké právě kvůli tomu managementu nedospělému, nedá se to udržet, jo. ten chod firmy může být moc rychlý nebo naopak pomalý, nebo nejsou na to lidi. Vy tam přijdete jako externista, dostanete uh, nějaký budget na, na vás je, dostanete časový úsek, něco vymyslíte za tu dobu a ta implementační fáze přichází až potom, protože všichni ví, že vy odejdete, my tady s tím zůstaneme. Uh -huh. Tak nám zatrceně něco přineste, s čím my zůstaneme, budeme happy, a nebo naopak vlastně jak odejdete, nebo už nebojete v dohledu, tak si to stejně uděláme pro mm -hmm. sebe. Takže tvá otázka svýž míří k tomu brand managementu a to už nemusí vždycky jenom záležitost mm. jako grafika. Jo. Okay. Ta propojenost je opravdu dneska důležitá, já si myslím, že už je dneska předpokladem úspěchu jakéhokoliv jako mm. práce na značce. Ty jsi to tady trošku naznačil. Já teď použiju možná trošku jako sugestivní formu té otázky. Dokážeš udělat vizuální identitu novou nebo úplně, nebo nějakou z těch slovíček, které jenom na základě toho vnějšího obrazu té firmy? To znamená, aniž bys nahlídl třeba do strategie, vize, těch maličkostí, jako hodnot, nebo mám říct. Jakože jako od stolu, jo? Od stolu, přesně. Mm -hmm, mm -hmm. Samozřejmě, že jo ale zároveň víš, že tam něco chybí. Dobře, tak uh, to nebyla úplně odpověď. Ne, to jako je to spíš jako sranda. Určitě, to dokáže asi každý. Bude fungovat dlouho takováhle vizuální identita? Může. Může. Ale já nebudu mít mm. to přesvědčení, že to je jako správně. Mm. A tady možná se láme, jako řekněme, nějaký profesní přístup. Jo, protože nikomu nedoporučuji, že zrovna můj přístup práce je ten správný, že se má navazovat, ale je to jeden mm. z mnoha. A to, co zmiňuješ, tak si dovedu představit, možná to může být v kategorii ambulantní jako design. A já se vším respektem říkám, takový můžou být tady tisíce prostě lidí. Je to klasický, prostě přijali to, že se jedná o komoditu, že tam není moc, co jako vymýšlet, tady dodám, chci zaplatit, jedem. Mm -hmm. Můžou konkurovat cenou, můžou konkurovat rychlostí uh, a tak dále. Tam už se láme chleba o tom, jako ten konkureční boj mezi grafiky. Mm -hmm. A Myslím si, že to je na místě. A zrovna náš obor je tak nafoukovací, že je tam místo podle mě pro všechny. Designerů je spousta. Každý dělá něco jiného. Je to prostě, je to boj. Mm, jak, jak pak poznám, jako který designer je pro mě ten nejlepší? To je jako my, otázka, my, jako ko, koho si vybrat na ten rebranding, redesign? Doporučuju rozhovor. Mm -hmm. jo, osobní, online, telefonický, já si myslím, že to pozná. Mm -hmm. Nějaká otázka, na kterou bych se měl vždycky zeptat? Uh. Všel, možná, a možná i na tebe, ty máš taky <laughs> grafický studio. My už nejsme úplně grafické studio, okay. to Dělal jsem to, jasně, jako? jasně, ano, ano. Otázka, na kterou by se znal zeptat. Dlouho jsi byl jako v grafickém designu. Chtěl jsi nějakou otázku od svého zadavatele? na kterou si prostě chtěl odpovědět. A no, se nedostal. já to beru tak, jako že nedostal. Já jsem se vždycky uh -huh. ptal jako na tu vizi, nebo proč to jako je vzniká. To co, to, co říkal v podstatě Lumír, je, jako, že potřebuješ vědět to, to, co je za tou oponou. Protože většinou ty briefy jsou takové, potřebujeme rebranding, líbí se nám vaše portfolio a budget je takový. Mm. To úplně není okáno. Mm, OK. No, pro tebe třeba ne a nikdo s tím nemá vůbec žádný problém. Ne, jasně. A, někdo by měl už problém s tím, že by mu zavolala firma, která třeba, nevím, vyrábí komponenty pro nějaký průmysl, se kterým není úplně OK, jo? to mm -hmm. znamená, i když tady funguje ten poptávka, nabídka, já si myslím, že je to daleko více vztahový, řekněme, mm -hmm. business. A, nebyl, asi bych nebyl moc daleko, kdybych to přirovnal jako grande, jo. Prostě plný randy jako o tu kávačka, co jde a tak a jak to máš hozené. A jo, je to možná i srovnání si jako kultury a jak pracujete a jak ne, tak tam každý, kdo je trošku empatický, tak mu z toho vypadne, prostě mm -hmm. s tím si dělat, tím ne. Hmm. A tady tady mě zajímá třeba, jak to vnímáš ty, když třeba uděláš nějakou identitu, pak si s ní ten klient začne hrát jako podle svého nebo Jo, protože já to vidím často, jo? že nějaký designér, nebo i třeba u nás se to stávalo, navrhli jsme něco, perfekt, super, ale pak už vidím prezentaci, říkám si, je, to není naše, to nechci, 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 aby se to podepisovalo pod nás třeba. Začalo to žít vlastním životem ano, ano, v grafickém ano. oddělení. Jo, protože přišel někdo nový, kdo umí v kanvě třeba, jo, hmm. nebo přišel někdo, kdo dostal nápad. No ale i tohle je značka, jo? že vlastně ono to je řetězení, je to návazování. Obecně, kdybych měl si trošku strefit do naší jako branže, my máme obecně velký problém s navazováním. Jo? Já dostanu zakázku, která má vycházet z nějakou manuálu, má vycházet z něčí práce. Já samozřejmě vím, že to není třeba úplně můj šálek kávy mm -hmm. tak dále, ale respektuju tam něco, čemu říkám navazování. To samé očekávám, když já vytvořím něco, že někdo po mně bude navazovat. Mm -hmm. Samozřejmě. No, když já, řekněme, na hodinovku stojím pro někoho tři a půl, ale on potřebuje už potom tu denní práci dělat za sedm tak hodně záleží na mě, a tam už je přesně ta otázka na ten workflow, OK, po mně to budou dělat lidi s jakými kompetencemi. Mm -hmm. Takový, tak, jo, a ty tam úplně slyšíš, jak to padá, <laughs> že tam... Takže k čemu ti je, když vymyslíš dynamickou super skvělou identu a řekneš jim, a takhle budete navazovat, když potom oni o 70% sníží budget na hodinu toho člověka, který mm -hmm. to má dělat. No, tento nedá. Ale oni potřebují komunikovat, takže poprvé jsem tohle pochopil, když jsem dělal na scoutách. Mm -hmm. Když mi řekli, že zhruba si tisíc lidí sahá na tu značku skoro každý den. 70 tisíc ve organizaci. Mě se úplně rozpadl jako domek, jako z říkal, co tady mám jako dělat. to Přesně jsem dostal do, do, se do té situace. No, tak jsem musel já snížit, jo, abych někomu zvýšil mm -hmm. jako jeho výsledky prací, musím říct, že jsem teda někdy velmi překvapený, ale skauti jsou specifická věc, protože oni si hodně těch věcí jako pomáhají navzájem uvnitř, mm -hmm. se, jo, takže oni jdou, Po mě každý člověk s novou identitou, řekněme, že to přimělo, a jsme na tom hodně pracovali, aby ti lidé jako se zlepšili v těch skills, jo, mm -hmm. grafických, vizuálních a dodali jsme jim k tomu jenom nástroje. Myslím si, že se to podařilo. Ale já, jako v těch výstupech, jsem se vlastně musel snížit, jo? A, ale to byl najednou koncept, který jsem mi rozsvítil třeba po čtyři měsících, jako jednání jako ze scouty, jo? Kdy, kdy, my jsme říkali, co bychom ze samotné vizuální stránky udělali předmět vzdělávání, jo, nebo otázka vzkusu a tak dále, že jsme to najednou nabalili na širší, um, jako záležitosti, kterými ten scout chce pracovat se svou mm -hmm. uh, skupinou, což mi přišlo super, ale zároveň vím, že to je nepřenositelné třeba yeah, do komerční no. sféry a podobně. Takže tak. uh, to navazování, tam abych se vrátil k mm -hmm. té otázce, je podle mě dneska jako klíčová věc, kterou bychom se měli učit, že ta značka nepatří ve finále nikomu, ale ti, kdo navazují na předchozí práce, by měli v tom nějak pokračovat, většinou ji posouvat, a, ale jak říkám, zase to už potom míří k tomu managementu, e, protože ono je z principu jako chyba najmout tady nějakou špičku, šajpu, špičku jo, ne, ne, na něco, udělá se super show, fajn, to je takový ten design e, jako PR event, jo, mm -hmm. že se přesně udělám, nevím, je to velký, teď o tom 14. dní píšou, je hype, a potom už nikdo nepracuje. Jo, kde to skončilo, kde jsou ty koncepty a tak dále. Takže tam se přesně vrací zase ta debata jo. o tom jako managementu, hmm. že to je vlastně chybné manažerské rozhodnutí. Jo. Že já to, tohle vidím jako dost často v té naší sféře. My se najme prostě šajba, designer, super, dali jsme za to půl mega, a pak se najímají prostě lidi, kteří dělají za 500 korun. A nebo ten ta šajba prostě řekne, OK, ale myslíme takový systém, že když potom potřebujete razantně jako snížit náklady, tak ten systém bude udržitelný. Mm -hmm. A najednou se můžeme bavit kyně i o aplikacích, nějakých mikroaplikacích, mm -hmm. šablonách, jo, že celé se to zešablonuje a tak dále. Potom by to mělo smysl za 2,5 milionů něco dva roky to vyšívat, ale dalších pět let se o tom nechci starat. A tam už ale přichází problém. Pět let marketingu málo kdo vydrží. Takže trpělivost po navazování je další věc, kterou bychom měli posilovat. Já ti děkuji za vlastně za a všeobecně, protože Scout je, nechci říct moje srdcovka, ale právě pro mě to bylo takový to oči otevírající, když jsem si uvědomil, že ta značka nepatří jenom tomu marketingovému oddělení, ale právě jako všem těm, co. Co, co používají. Jsem až překvapenej, jak osamocený ten názor je mezi, mezi marketiáky, protože vlastně nikdo nesmí jako šáhnout na tu značku nevýmu, že já by ho někdo použil. A, a je, to, je to vlastně jako pořád je to koncept, který je u nás neošáhaný. Takže jako za to děkuju určitě. Za mě je to i způsob, a to je možná jako poslední otázka, nebo poslední téma na dnešek, je to vlastně způsob, jak vyhodnotit, že se ten rebranding nebo jakýkoliv to slovo na re povedlo. Protože když to ty lidi používají, samozřejmě pokud tě naučíš, tam se tam moc líbilo to, jako naučíš vlastně ten vkus, jak to používat. Ale používají to rádi a instinktivně, tak za mě je to jako velký vlastně kápejčko, jedno z těch největších kápejček. Vidíš ty ještě nějaký jako jiný další, jako kdy se ten, ta věc na re, ať je to cokoliv, povedlo? To je ta změna toho prostředí. Já jsem přesvědčen o tom, že když se, ne, nebo když se otevře ve firmách debata o značce, tak se většinou otevřou jako trichtýře hodně do široko. Nejenom rozpočtově, ale, ale vlastně najednou je to velká debata o tom, kdo jsme, kým jsme, jak chceme vypadat tak dále. A oni všichni očekávají, že se jednou jako zavře. Jo? No tak teď tam máme úkol na stole, dva roky se tím trápíme, už to nechceme vůbec řešit. Já si myslím, že úplně výborné KPIčko je, že se to jednou otevřelo a už se to vlastně nikdy nezavře. Že tam dojdou, mm -hmm. to prostředí se mění v tom, že dojde k permanentní interpretaci jako té značky. A nemyslím zase, jako že se lítá zleva doprava, ty extrémy nikomu nepomáhají, ale že se to jednou nastaví a může se čít fakt skromně. Um, ale pokračuje se v tom, jako permanent, že to je nový způsob jako debaty o té značky. A tam je vlastně jediná šance vždycky, když se otevře tenhle ten projekt, že se už vlastně nikdy, nikdy neuzavře. A může se potom jenom posilovat. Jedna část, druhá část, tenhle kanál, tam ten, to už záleží na tom, co je potřeba, jak se to Ale i to je součást debaty. Prostě práce na značce nikdy nekončí. Tak. Myslím si, že to je stejně jako si finančníci přinesli money never sleeps. <laughs> <laughs> protože do 70. let, jenom abych, to bych na to upozornil, vlastně byl finanční sektor poměrně velká nuda. Uh -huh. Nemyslím si, že dneska to považuje někdo jako nudný, <laughs> jako obor, ale ten neoliberalismus nástup počítačů 80. leta Wall Street uh -huh. prostě přinesli obrovské nakupnutí celého finančního sektoru. A já si myslím, že to samé se děje i se značkama, jako nejenom ve vlnách, ale že to už nikdy se prostě neuzavře, jo? že už mm -hmm. nikdy by se nemělo mluvit o značce jakože, že to je projekt, který se otevře a uzavře. Ne, prostě už nikdy nebude uzavřený, což někoho může děsit, protože to je poměrně velký tlak na to, na, tam je ta verifikace dost drsná. A na druhou stranu, s tím, jak se slevnili vlastně kanály a tak dále, tak se dají velmi rychle opravit ty věci onlineu naprosto s nízkými náklady, což je velký rozdíl, ale zase na jednu věc se můžete dívat jako na průšvih nebo příležitost. A, a na, na tom balancujeme prakticky celý život a všichni, co vlezou do naší branže, tak to by mám je, jejich největší výbava, je tady si nahodlano a začni balancovat, protože jenom se mění ta výška. Jo. To je podle mě riziko, se kterými do toho jdeme. Pravda, pravda. Já moc děkuju, protože nejenom to poslední téma, nebo poslední věty <laughs> rezonují jako na té úplně bazální úrovni se mnou. Chtěl bys něco vzkázat našim posluchačům, poslední větu, nebo nějakou radu, nebo moudro, který by si měli, nechci říct odné, stále zapamatovat. Pracujte a vzdávejte se, nic víc. To je krásné. Děkujeme. Děkujeme, Lumíra. Taky děkuji za pozvání. Máte tady moc pěkné. Děkujeme. <laughs> Děkujeme. Děkujem. Brand Hunters. Jediný podcast na značky, který vás dostane.